odhalovat nepravosti a vykořeňovat zlořád. Konec konců od toho tady utajované základny jsou. Dnes se podíváme na zoubek myši určené pro počítač Enterprise 128. Myši, která, jak se ukáže, ve skutečnosti není myš. Informace o ní jsou poměrně skoupé. Kromě toho, že je to myš a že je k ní přiložen jednoduchý kreslicí program, žádná jiná dokumentace k ní není přiložena. I když krabičku obrátíme na ruby, což dělat nebudeme, stejně se o myši víc nedozvíme. Nezbyde tedy, než rozebrat myš a v praxi ji s počítačem vyzkoušet. Pro načtení programu, který je pochopitelně uložen na kazetě, použijeme apartní Enterprise kazetáček, což je sice jenom jednoduchý přehrávač, ale obrandovaný s originálním nápisem. Vidíme, že Enterprise myš je v podstatě obyčejná šedá třítlačítková myš, která se připojuje do konektoru pro joystick číslo 1. Podle této knížky existuje příkaz pro testování stavu joysticků očíslovaných 0, to je ten zabudovaný, 1 a 2, to jsou ty externí. A my si teď ověříme, jak bude myš reagovat. Myš je pochopitelně nutné mít připojenu. Vidíme samé nuly, stiskneme prostřední tlačítko, 16. Krajní tlačítka nám vrací hodnotu někdy jedna, někdy žádná. Podíváme se teď, jak bude myš reagovat na otáčení válečky. Vidíme, že občas se objeví hodnota 4, 8, což neodpovídá stavu slonek na myši. V druhé ose myš neodpovídá vůbec, zřejmě rozbitá, občas vidíme jedničku, občas dvojku, což by opět ne zcela odpovídalo stavům slonek na myši. Podíváme se, jak to bude padat v praxi. Nahrajeme si kreslicí program a tím ještě vyzkoušíme opravdovou třítlačítkovou Amiga myš, kterou přes Enterprise redukci připojíme do joystickového portu. Šuptám s ní. Program znovu spustíme. A vidíme, že vrací opět hodnoty ne zcela odpovídající slonkám myši, ale na stisk tlačítka levého reaguje. Enterprise myš tudíž má přehozený smysl tlačítek oproti standardní Amiga myši. Jdeme teď nahrávat. Enterprise má pochopitelně zapojeno dálkové ovládání kazeťáku, takže si ho spustí teprve při zadání povelu pro nahrávání. Překvapivě se dostáváme k dalšímu zjištění a to, že originální Enterprise kazeťáček, což je tohle, ničí kazety, v tomto případě tuto originálku kreslicího programu, která pak už nejde nahrát ani z jiného magnetofonu, což je tohle.
Krátce si ale zrekapitulujeme, jak se program při prvním nahrání choval. S Amiga myší zapojenou do joystickového portu se nebavil. Enterprise myš zapojená do joystickového portu. V jedné ose odpovídal, druhá osa je rozbitá, ale to by nevadilo, to se dá spravit. Největší překvapení nastalo při vyzkoušení joysticku, který jsme přes Enterprise redukci připojili. Kreslící program na něj reagoval naprosto normálně. Z toho vyplývá, že Enterprise myš není nic jiného než převlečný joystick, který se tváří jako myš. Při pohybu myši nahoru posílá signál. Nahoru, při pohybu myši dolů je spuštěný směr dolů, stejně tak při pohybu do stran. Z toho vyplývá, že Enterprise myš není opravdová myš, ale jeden opravdový podvod a zřejmě s ní není možné rukou nakreslit kružnici. Teď je na inženýrech, aby vymysleli lepší připojení myši k Enterprise, například využití třeba právě Amiga myši.